ambasador české hudby Alfík Deveter. Rozhodl, že první mám zahrát veselou vlastně. Já myslím, že nemusíš tlumačit. Benže veselá, asi. Tak, počkej, to bylo česky. No počkej, Benže nebylo moc česky. To je Benjo, to nechcem. Benjo nechcem. Ježíš, jak to je? Jo. Je o tom, já bych ti Michale i věnoval totiž, protože je o policistech. Děkuji, bardzo, kamaráde. Počkej, nemám trsátko. Jezus, tak počkej, tak jdeme hledat. Ale ne, tady to muselo upadnout někde. Kus trabanta. Jakou mám barvu? Mám. Pane, jesteš mi?